Co je to lobbying? K čemu a komu vlastně slouží? A jak se může nebo musí regulovat? Tyto a další otázky se snažil zodpovědět seminář o lobbingu, který se konal 23. ledna v hotelu Jasmín. Seminář s názvem Transparentní prosazování oprávněných zájmů nebo skrytý lobbying byl pořádán Transparency International Česká republika spolu s asociací Public Affairs Agentur. Jako experti se jednotlivých panelů zúčastnili zástupci z řad politiků, ale i asociací Public Affairs a neziskových organizací. Odborníci, veřejní činitelé a v neposlední řadě široká veřejnost měli také možnost se zúčastnit. Radim Bureš, programový ředitel Transparency International, přivítal všechny řečníky a hosty a zároveň upřesnil, že tento seminář bude zaměřen na profesionální lobbying. Nejdříve se ale muselo upřesnit, co je to vlastně lobbying. Asi všichni víte, že slovo lobista v českém kontextu nemá úplně dobrou konotaci, zejména díky tomu, že většina českých médií pochopitelně snaze vyhnout se případným soudním sporům označuje za lobisty ty, kteří by a možná spíše měli být označováni jako představitelé organizovaného zločinu nebo mafie. Ne. Tím bohužel není řečeno, že lobbying je něco v principu špatného a v těch předběžných diskuzích jsme si s kolegy říkali, že lobbying je nutná součást demokracie, protože lidé a různé skupiny mají své oprávněné zájmy a musí se v demokracii hledat cesty, jak tyto zájmy budou prosazovány. O definici lobbingu se pak diskutovalo i s dalšími řečníky. Následovala definice profese lobbysta a kdo všechno je vlastně lobbystou. Yes, consultancies and yes, companies, but also associations, NGOs, think tanks, religious associations and organizations, and critically the legal profession. A nás to trápí nejvíce, že v těch médiích je to stále směšováno a každý, kdo si chce do někoho kopnout nebo chce se nějakým způsobem vymezit, tak o někom nebo o něčem řekne, no to je ten lobbysta. To, co lobbying není, aspoň tedy v mém pojetí, když se o někom říká, že je lobbysta, nebo on o sobě říká, že je lobbysta, a přitom je to člověk, který pracuje pouze na své vlastní jméno, pouze ve prospěch svých individuálních zájmů. Tímto se nejen posluchačům, ale i některým z panelistů ujasnilo, kdo je lobbysta. Přiznám, že já jsem se nikdy za lobbystu nepovažovala, ale teď zjišťuju, že vlastně jsem. Upřesnilo se také, proč je lobbying nutná část demokracie a jaké má výhody. Já sám za sebe se musím přiznat, že jsem ve své činnosti vždy rád potkával lobbysty jako nositele poměrně dobrých informací k dané problematice, o které se mělo rozhodovat. A pro politika je úplně ideální, když silně lobují oba dva protichůdné zájmy v nějaké situaci, protože z povahy věci samozřejmě předpokládá, že dostává kvalitní informace, ale samozřejmě jednostranné zájmu toho zájmu, za který se lobuje, a není snažší způsob, jak dostat kvalitní oboustranné informace, pokud si člověk vyslechne lobbysty všech protichůdných zájmů a pak si samozřejmě sám vyhodnotí, co považuje tedy za správné řešení, tak aby dobře rozhodoval té veřejné funkci, kterou zastává. Proto někteří řečníci považovali kvalitní lobbying za přínos pro společnost. Problém českého lobbyingu je, že tady není příliš lobbyingu, jenom málo. Jo? Čili mnohdy je to tak, že možná k té to, co říkal tady pan ministr Dienstbier, že je otevřen, že to bere jako součást legislativního procesu, docela demokratickou, je dobrý postoj, protože potom v posledku ten politik je ten, který za to nese zodpovědnost. A pokud k němu přijde jenom jedna strana, řekněme, nebo jedna zájmová skupina a nejsou utrženy všichni, tak pak samozřejmě je to náchylnější k tomu, že jí poslední. Samozřejmě se ale uvedly problémy lobbingu, jako je netransparentnost, jednostranný lobbying a malá důvěra lidí v politický proces. Velká část semináře se proto věnovala různým nástrojům, které by umožnily řešení těchto problémů. Jaké jsou obecné dimenze možných opatření regulace lobbingu? Byly uvedeny hlavně tři. There are really three dimensions that we're talking about here. And
one dimension, which is transparency, is the core dimension that's being discussed here. The second thing is integrity. So you can be open about things, but if you're not acting with integrity, what does that help, right? If you have pervasive conflicts of interest, if you're offering disproportionate gifts and hospitality, if you're doing a whole range of other things, then, you know, from both sides, from the lobbyist side and also the public official side. So acting with integrity is important, particularly when we don't have enough transparency at the moment. And then the third issue is plurality, and this is actually just access, equality, equal opportunity of access to public decision making. That it's not just the privileged voices that get heard, but there is a diversity of opinions, diversity of groups representing a wide range of interests that can participate. Konkrétně se dají rozdělit na právní opatření a možnosti seberegulace. V obou těchto sférách byly diskutovány různé nástroje. Transparentní legislativa, novela jednacího řádu, zákon o lobbingu a registr lobbystů na jedné straně, etický kodex, opatření na zvýšení důvěry a příklady dobré praxe na straně druhé. První představený nástroj byla transparentní legislativa. Já bych rád zdůraznil, že když se bavíme o lobbingu, tak tady jde možná spíše o něco důležitějšího, a to je transparentní proces rozhodování, transparentní a participativní proces rozhodování a přijímání legislativy. Zatím ale tento proces transparentní není. Jen málo lidí má přístup ke všem informacím v takzvaném systému eKLEP. Nyní jsou to jen politici a například novináři, kteří někde získají neoprávněný přístup. Což samozřejmě opět zakládá určitou nerovnost, nebo řekněme i netransparentnost v přístupu k informacím, a proto jsme se rozhodli, že tento systém v maximální míře zveřejníme. Už na tom pracujeme, já doufám, že v řádu týdnů, možná i v nějakých krocích, postupně začneme zveřejňovat maximum informací. Cílem je, aby celý legislativní proces od samého začátku byl transparentní, aby byl pod veřejnou kontrolou, tak aby nejenom ti, kteří si vlastně nekorektně opatří přihlašovací údaje, ale každý, kdo má jakýkoliv zájem, se mohl nahlédnout do co největší části tedy celého toho legislativního procesu. Myslím si, že kromě té transparentnosti může mít takovéto zveřejnění i další pozitivní efekt. Je to vlastně i určitý veřejný tlak na větší kvalitu celého legislativního procesu. Dalším navrhovaným opatřením byla novela jednacího řádu. Ve zkratce změna toho, jak se pracuje na a hlasuje o nových zákonech. Co já tady považuji snad možná za nejdůležitější, je otázka upravit hlasovací procedury. Je to klíčový moment pro celý legislativní proces, neboť pořadí, ve kterém se bude o jednotlivých návrzích hlasovat, ovlivňuje celkový výsledek. Hlasování o některém návrhu vylučuje pak hlasování o dalším. Co je tedy konkrétní návrh? Usnesení garančního výboru obou aspektech, tedy stanoviska k pozměňovacím návrhům a návrh hlasovací procedury, bude zveřejněn na internetových stránkách sněmovny a budou se moc zákonodárci, ale i široká veřejnost seznámit, s jakým návrhem hlasovací procedury nebo jaký je návrh postupu hlasování na třetím čtení. Následně se diskutovalo o možném, obecném a komplexním zákonu o lobbingu. Já osobně se domnívám, že takový zákon by byl velmi žádoucí. Zákon, který by jednak definoval pojem lobbingu, pojem lobbysty, kdo všechno tedy je lobbystou, a určitá základní pravidla vykonávání lobbystické činnosti. Jako část takového zákona byl navrhován i registr lobbystů, o kterém se vedly diskuze. Of course, this is the hot issue, which is the lobby register. Everybody talks about the lobby register. It's a really important issue, but it needs to be designed correctly. Otherwise, it's just it's a red herring. It's a distraction. It's actually counterproductive. A distraction. Having a registration of lobbyists will make it more restrictive for certain associations and certain companies to lobby. It will have absolutely no impact on the people who are already breaking the law when they're lobbying, because the people who are already lobbying in the ways that you want to stop
are not obeying the current laws. Vlastně špatně definujeme to, kdo je lobista. Tímto zkreslením už rovnou docházíme k tomu, že vlastně efektivita toho registru je tam malá. Jak by se takový registr vůbec mohl prosadit, pokud tedy přesné právnické definice lobbingu selhávají? Byl představen nový postup Evropské komise na prosazování evropského registru, který doteď není povinný. The Juncker Commission put in effect a system where they only meet stakeholders who are registered in the transparency register, which is a very smart way of pushing for registration for representation, spending on lobbying. Jestli právnické nástroje nejsou nejefektivnější, nebo dokonce kontroverzní, jaké jsou alternativy? Co se konkrétně může v této sféře podniknout? Self-regulation. And we don't see the two as exclusive from each other. They're complementary. I naší úlohou je tak trochu kultivovat ten trh, aby ti naši podnikatelé byli ti, kteří třeba podporují to, aby se platili řádně daně, aby se platilo za zaměstnance a podobně. A i když to zní naivně, velká část biznisu by se takovým dobrovolným pravidlům podřídila. By and large, it's in the company's very best interest to have very strict code of conduct and code of ethics. At least for financial reasons, because their stock price is going to fall massively if there's a scandal. And beyond that, they have legal requirements. And of course, because they want to be good corporate citizens. They want to be a good business that lives up to the ethical standards that they are emphasizing. Jak mohou taková dobrovolná pravidla vypadat? Na to se můžeme podívat například dobré praxe u farmaceutického průmyslu. Od roku 2016 bude farmaceutický průmysl zveřejňovat veškeré finance, které vlastně tečou k lékařům, k nemocnicím, a to na úrovni individuálního zveřejnění. Myslím, že to je první krok k tomu, aby něco podobného proběhlo v rámci celé, řekněme, státní struktury v této zemi. Pokud jsou schopni, pokud je to schopen dělat průmysl, jsou to schopni dělat lékaři, nemocnice, proč by to prostě nemohli dělat ty další? Motivací je vždy důvěra, kterou firmy chtějí zvýšit. Protože když lidé nebudou důvěřovat firmám a transparentnímu lobbingu, tak se sníží zisky těchto firm, nebo to může mít v důsledku dopad na celou společnost. Základní devizou výkonu této procese je věrohodnost. Transparency must be ensured, must be enhanced, because transparency will lead to trust. If the general public or ourselves with our hat as a citizen do not trust any of those who are shaping the agenda, it's hard to build a democratic society. And of course this is a big discussion and that's not where we're focusing on, but still increasing trust is a mutually shared goal of all companies, governments and stakeholders at large. Nejde ale jen o to, aby lobbysti byli transparentnější. I politici musí vědět, jak můžou využít lobbying, aby byl prospěšný společnosti. I naši politici musí naučit právě to, co je to lobbying. A že to není nic špatného, ale jakým způsobem a od koho mají přijímat, když to řeknu zjednodušeně. Oni by měli vyslechnout pokud možno co nejvíce stran, které jsou odborníky k dané otázce. A teprve na základě toho si utvořit nějaký názor nebo nějakou představu. A to se bohužel mnohdy neděje. Lobbying samozřejmě není jediným problémem v České republice. Panelisté také uvedli několik jiných zákonů, které by potřebovali nutně upravit, jako zákon o financování politických stran, o střetu zájmů, o úplatkářství, o veřejných zakázkách, služební zákon a nezávislé a zodpovědné soudnictví. Nejde tedy jen o regulaci lobbingu, jak poukazují tyto dvě související otázky. Legislation, get their people hired to write the legislation. So how are you going to stop that with the act on lobbying? Absolutně nejsme schopni měřit dopady na ekonomiku. Tedy může kumulativní dopady na ekonomiku, na konkurenceschopnost jako celá. Myslím, že obrovský problém je, že nejsme zvyklí dělat impact assessment. Mě to fascinuje, že jsme schopni vážně i na úrovni exekutivy navrhovat zákony, tedy může, že v Evropě, kde to má výrazně větší dopad, nespočítali jsme si, co to bude znamenat.
Ačkoliv ve vládě shoda o regulaci lobbingu není, přesto existuje perspektiva ze strany biznesu. Myslíme vážně tu otevřenou diskuzi na toto téma. Doufám, že to dnešní setkání tomu přispělo a děkujeme za vaši účast. Debata o lobbingu bude nadále pokračovat i v rámci Transparency International. Lobbying může mít pozitivní vliv na vývoj naší země, ale jen ve chvíli, kdy bude shoda mezi politikou, biznesem a veřejností.